Tohle je Mr. Muffin CZ. A vítejte lidi u dalšího dílu. Jsme u už moc dlouho na hry u Assassin's Creed 3. Nejdřív si zahráme single player a moc se lidi omlouvám, že dlouho nebylo video, protože čekajte, já si to napíšu YouTube. Used to be when people talked about the end of the world. Sometimes, both, but we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group. The same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars. As the enemy. We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last, everyone's last. In the end, it all comes down to him, to Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be. When it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives, they're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. Oh, konečně. Dokecali. Takže jsme zpět. Dokecali konečně. Teď někam jedou. Kam? Já vám teda řeknu, proč jsem dlouho teda nenatáčel. Nenatáčel jsem dlouho, protože jsem čekal tady na tu úžasnou hru. Až mi přijde. Zase kecaj, to je úplně hrozný. Let's go. By to řekl, jako by byl nějaký šéf tady. Jdeme do nějaký jeskyně. A my máme nějakou tu koule, aby si to držel. A tím asi něco otevře, protože nějaká levá koule, ty vole.
No, a co s tím? After it, never once considering how in the world she was to get out again. On to tam měl vydlabaný, ale čo měl tam někam do Haleluja? Hop. No, sprintujem, nedáme se. Sprintujem. Jumping! No, my jsme mu takhle, oni stojí za náma, ty vole. Taky dobrá logika, ty vole, her. Kecám, je to úplně trapný. Má zase halucinace. No košář, chci facky dětku. Here we go again. On skolaboval, to je debil. Do you hear us? Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally you dropped me into the end. Slalom, teď běžíme slalom. Nezdáme se, jsme opravdu dobrý. A Mr. Mafinu se blíží do cíle v našem dnešním slalomu. Utíká templářům. Ne. That's why she triggered the bleeding effect. Běžíme slalom, běžíme slalom, nezdáme se, jsme dobrý. Skok! Šup! A zase slalom. Okay, Desmond. While you were, Jo, jsme ze skla, dobře my. Jsme ze skla, víte co. Run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. All right. What do you need me to do? Čus. Parkour, to mě prostě baví, to mě nikdy nepřestane bavit. Šup, hop. No jo, jsme takový malý v opice. Hop, hop. Bez trady, šup.
šup. Teď nahoru. A dáme se. A šup. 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 Tak. Teď to tady rozbombíme. Uděláme jump, jump, jump. Tady uděláme jumping. Tady uděláme jumping, jump, jump, jump. Tak, vylezeme. Mr. Jump. Tak. Další jump. Aha, to jsme mohli běžet. Tak nic. Aspoň jsem to zkusil. These are optional objectives that raise your synchronization up, rate. Up. All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars. Nein! Tam jsem to skočil. Čus, vole! Já mu chci skočit, no, na záda. Ja! Tak se to dělá. Aha, tak tudy. Nevím, co děláš, ty seš debil. Ještě, že seš ze skla. To nás zachránilo. Hop, hop, šup. Přetáhni se na dře. Šup, šup, šup. Ty vole, ty seš debil. Free run. Hop. Hej, ty prostě debil. Ještě, že seš fakt ze skla, ty vole. Ne, stoj, ty debila. Tak, a pojď. Jump. No, přitáhni se na hře. Šup, šup, šup. Rovně, no, víš, jak to jde, víš, jak se. Hej, to je fakt kretén. On je fakt kretén. Ale šup, šup, šup. Hop, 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 hop. Ej, motherfucker, příběh! No zase jsme ze skla, ano. Jsme nějaký supermani s pláštěm. Dobrý báry. Chci rychlejš chodit. Na mě, že tady je všechno ze skla, ty vole. To je trapný, jak se to skládá. Takže jdeme na první misi. Invitation, please. Shall I take your coat, sir? Aha, tak to bylo rychlý. Ale rychle již. Fast walk. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Kindly find your seat. A, jsem nějakej baus. Good evening, sir. This way, please. No, nazdar, dobře. Ještě. Běž to běž, dělej. No, vidíš, jak to nebudíš, jak co. Evening, Haytham. Reginald. I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. But I suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. Banana. On to business then. Do you see him? Já máme, takže máme udělat to orlí oko, nebo jak se to vždycky dělalo. Máme se tady rozlíhnout, než se něco neuvidíme, něco zlatého. A, tam je to! Omluvte mě, musím se jít vykajdit. Už to zase na vás leze? Ano. Omluvte mě.
Jsou na záchodcích toaleťáky, žádná. Ano, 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 nemusíte se bát. Tak jdeme na to. Vezmu si projímadlo, aby to šlo rychleji. Nejde, stavíš, ti dám facky bomby. Ale je podám. Ne, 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 ne. Šup, šup, tak. Tudy, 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 a tudy. A zase tudy, a tudy, a zase. A tudy, a takhle, a takhle, a takhle. Hehe, on mě nevidí, hehe. Nebílek. Fuj, to vidět na nosem. Přístup, že se to začne nástělat. Dělej, negře, špohej, aha. Hop, hop. Rád, že to je trošku nedomyšlený, neříkejte mi, že ty lidi je fakt, že fakt ty lidi nevidějí. Tam je 150 milionů 100 900 eur lidí a oni ho prostě nevidějí, jak tam takhle šplhá nějaká opice, ty vole. Tak je trošku jako nedomyšlený, ale to už je vedlejší, hop. A fast walking. No, to nemám rád. Držet a... No, doprava, doprava. Aha, to bylo rychlý. Ty vole. Debile! Kriple ti natáhnu. A tady to prostě nemám rád. Strč tam tu druhou pičovinu. No, ty kokot. A prostě tady to úplně nenávidím, jo? Aha, to musím jít dolů. Na. Já si, víte co, já se vrátím, až to budu mít hotový, takže za sekundu jsem zpět. Jsem zpět, už jsem to konečně asi po... 15 minut, tak tak podemko. To ne, já to máš šouma. I jumping! 360 bitches. Takže omlouvám se lidi. Lidi se mi vběhli do pokoje. Takže pokračujeme. U jumpingu. A dneska je tady se mnou i Skyblue, to jsem neřekl na začátku. Pozdrav, negře! No nevím, jestli ty... Ještě víc! No, no. Dobrý den. Ne, ale tak bych čau. No, to bych ti taky radil, vole. Už jsi to musel radit. Já... Než dotočím tohle video, tak ho hned uploadnu. A potom půjdeme to pryč a natočíme vlog. Vlog! Víte, co to je vlog? Jestli nevíte, co to je vlog, tak... Nejste vlog. No, to je další video, ko. Ta židla má úplně strašnou texturu. To je takový zblízka, to úplně podělaný. Haň, haň. Koní šouá. To bude rychlovka. Koukej, jak ho probodná. Halo. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Klik. Pšššš. Víš, co vypadá, ty vole, nepracáne, čo měla. No. Vypadá, jako kdyby ho měl v zadku. Na shledanou. Šťastně je Velikonoce. No lidi, jako Vánoce. No, konečně, tak jsme ho zabili. A teď musíme rychle pryč. Já nechápu, jako proč nemůžeme běžet, jako. Když to době. Tam jdeme jako už nějaký lajk. Už jste mi to dělalo, už jste mi to dělalo. Ty vole. Po něm skočil. Ale jako nechápu, proč nemůžeme běžet, tady jdeme nějaký jak like a bounce, ty vole.
Uni, debilé, vole, překážíš na hře. No, čau, čau, jdeš. Máš se dobře, už to skončilo, jo? Vůbec jsem ho nezabil. Vůbec. Proč se na mě tak divně koukáte všichni? Mluv, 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 mluv. A oni by žijí někdo. Ne, ne, se. Dík jako se jim mohla, dík. Víš, jaká byl jsem to já, ne? Největší baus. A oni tady prohlédli. Hej, co zkoušíš ty krávo, jedna debilní. Mě do mě strčila ta svině. Hej, vole. Hej, ty kripla, pojď sám. Ty vole, hej, tady ty lidi stojí, vole, jak na podporu. U mě úplně cigáni tady na podporu stěle. Já jsem si to sklo, ty vole, mi strašný. To úplně hovadina. A jedeme pryč, like a bow s vozíkem. Ne, taxíkem. To je to sklo úplně strašný. No, asi úplně naprosto. Já to je tchůr. Shall we be off then? Aye. To Fleece and Bride. By your command. Tak už je tě namluv. Když ty prostě vidíš to? Hm. To je strašný. To mě špinavý. No, jo, jsme na té lodi, myslím. Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ještě mám dobro pozbuzující hudbu. Má debila. Čavajka. Aha, šrauzikoula. Unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. Zlatý kosk. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Tak ale tam musí mít kvůli lidem, že? Or our enemies, should they find it first? They won't. You've seen to that. I assume you know where this storehouse is. Mr. Harrison. No, takhle jo. Spíš zaměřená na lidi. How fair your calculations? I believe the site lies somewhere in this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. That I could be more. That's all right. Suffices for a start, and that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of five men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Haytham, and bring honor to us all. Tak, konečně dokecali. Yes, ano, ano, ano. Dobrý, mě to nezajímá. No, jsem na to kliknul. A zase běháme. Jumping. Tady nemůžeme skákat. Nabíhá to. To sklo, to je tak trapný, ty vole, to je tak trapný. Atlantský oceán. Adolan. Like a bounce on a soft clouds.
Jo, teď bude bitka, to byla úplně bitka století. Taková katka jedině. Mochu, ale kdyby si viděl, co on umí dělat za knockout, ty čo? To posereš. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender fur now. So I fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. That's enough. Bit kink. Stay out of this. Tady jdou i ty country, ta pecka. Jako v tom, ve Sleeping Dogs. Ty vole, tak bouchni nebo něco udělej, ty debile. Do něj také strčíš, vole, jak na záchod. Ej, ty trubko, debilní. Tak už ho bouchni nebo něco dělej. Ty čurmrde. Hej, ty hovado smradla, dí, to vůbec na mě neskoušej. To je pičovina. Hej, to je trapný. To už se i já peru líp, ty vole. Hej, ale tak jako, co mám dělat? Parpy. No, enemy attacks. No, konečně. Ej, ej, ej! Jo, konečně, kopačky. Co, já dostal si na piču, kumbe, co? Je. Ty bugy, ale přesně. A trošku mu naložím, na. Já ti dám, ty kurvo. Co je ty německá děvko? Si myslíš, že máš vole svaly, že jsi nejlepší, ne? Pojď. Blbečku. Joj, takový kolínko nechtěl bych. Je, s nožíčkem, mistr veliký, ty vole. Ty vole, takovýho lokta. Captain? Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? I wasn't aware I was paying you to loll about. A word please, Mr. Kenway. Oh, I nearly forgot. There's your knife back. Míšák naopak v pohodě. I don't care for you, Mr. Kenway. I've had nothing but trouble since you came aboard. Bych se posral, kdyby tak jako mě hodil nůž. I beg your pardon. You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Aha, tak jdu jít do toho. Look, I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help? Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive. Well, what will it be? If what you say is true, what other choice do I have? Thank you. But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Excellent. Good day. Hey, vole, takový bůh, to lil vedla. No, takže jdeme zase pryč. Pozor, like a boss jump.
Normálně se sám, uhnit. Mít svý do svý kabinky. Zase. Písákovo, aha, nic. No, ale to bych nenapsal, ani nebych to nechtěl. Au. No, čítá se. Atlantský oceán 28. den. Z druhého dne jsme skočili na 28. to ne? Mr. Kenway. Captain. Whatever they're up to, I believe it's coming to a head. I'd best get to work. Jsou takový židle, že by mě z toho bolel na prdel. Tak, poběžíme tady nějakému debilovi. Aha, tady. You there. I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. I don't have anything useful to share anyway. You want information? Ty vole, tady na takovouhle kravinu se zaměřím. A ne, aby udělali takhle nějakou dobrou bednu, ty vole. A jedeme za kuchtíkem. Běžíme za kuchtíkem. Každý je jiný. A jsem taky musel. Ty vole. Have any of the men been acting strange recently? Said anything that struck you as happening? Oh, the boys cry about the rations, as if there's anything I can do about it. Beyond that, I ain't heard much. My advice, the good thing, his ears are always open. Where might I find him? Right behind you, actually. He's the one sitting on the barrel. Čekejte chvilku, za sekundu se tam něco stane. Jsme tady museli dodělat. Takže jdeme tady k tomu debílkovi. To je takový nebyl, já nesnáším nebyl. Bej, včera ten bol. Jsi mě někde zapečený. Tam je, že tady ty se milujou, ty vole. Vím nekdy. Ach jo, mě to tam nebaví, ty vole, ty ukázky skurvený. Dobopisku videa. Co ne, ne, do komentářů dejte, jestli tam chcete ty ukázky, nebo ne. Mě se máš přeskoukovat. A bude potřeba zjistit, protože je to fakt úplně totálně nebaví, zabírá to zbytečný čas. Takže já to teď budu přeskakovat tady v tom pěti díle a potom to budu nechávat. Ježiš, to sklopilo. Rozkopu to! No, konečně. Tak pojď, like a boss, jumping. Ej! Prostě asasin, víš a? A ty úplně zakopne, tak mu držku, když si dám. Máme přeskup. Ježiši, rozkopu to sklo. Snažím se, vole. To je lepší jednička, to není žádný poslední sklo. Hop. By se usrával. Vyletěl si a usrával a doletěl by dál. A tady to. To bylo rychlý. Se koukneme, co tam je. Jenže nás to nezajímá. Fuj, to bylo sperma. Hej, podělám se sami, ale to nás nezajímá. Jdeme zase psát, ty vole. A to jsou pořád jenom ukázky, tyhle nic jiného to není, mě to prostě nebaví. Zkaz, nebaví. Jsem měl úplně malý semní pokles, jak pár se. Já už chci něco hrát, hej, já nechci jenom čumět, ty vole, ale já ty. No a z 28. dne jsme skočili na 33. 33.
A to nejde přeskočit. Ach jo, zase nebude trpět. Udělám kickflipa. Který má to bylo, to bude slyšet. No, to nečko. Na, kdy mám jen. Hej, ale proč tady to jsou jenom videa, nic jiného? Protože to je filmová hra. Aha. Ježiš, to je ninja. Tak pojď, kundo. Pojď, ty děvko. Ale že to vám budu přesně nepřišlo. Tak to je, tak to bylo dobrý tak. Co je děvko? To bylo rychlý. Tak, jdeme pryč. No, slalom. No, pozdě. A co máme dělat? Dneska je krásně. Dneska to vidím na opalovačku. Dáme si slalom. No, tak nic. Kde byla, kam lezeš? Právě mi hlava, dobrý. Pojď. Dáme si nějaký ten menší parkour. Menší parkour si dáme. Ej, ej. Speed jumpy. Tyhle to vypadá, jako kdyby toho se nějaký ocel, hej. Ej, ej, uhni vole. Pojď, tahej. Tahej. No, slalom. To máme, o, pecka, konečně nějaký pořádný parkour styl. No, viděl jsem bug. Okay, jak si na to. Lol. Musím skočit, no. Tak. No ty doby, co jsme zabili toho týka. Vole, to vytáhnu, ale mám ty meče táhá z prdele. By tam nedoskočil. A dobrý. Ach jo, ty boty jsou šílený. Taky bych jednou takový chtěl. No. No, uděláme tady to a už mě to seru, ukončím to, protože to už nemá cenu. A tady ne, tady. Pojď. Utíkej. Like a boss, what's love close. Ty kuchyně, úplně zavazadla, víš co, last minute. Vidíš to, ale jsou šťastný, že je kamerina dovolená, udržet v tom. Pojď, oni si žrám. Ale mě to nezajímá, ty vole, mě těho lepářky za nebaví. Já vím, že tenhle let's play bude úplně v bohovně, ale... Kurva, kam běžím? Kdo se má dostat? Je to nahoru. Uhni. Počkej, šup. Uhni, debile, otoč! No!
Ne, já bych tý řekl, já bych na takovou facku. Kdyby ho babička nepoznala. Pojď ještě, pojď. Aby mu nedala jednu. Tak. To je debil. Fakt to je debil. Ty bys čekal, že to bude nějaký nebyl. To není ani asasin, to měl. To není ani asasin. Ona si pořád jedná to samé vylečení 33 dů. Bůh ví, jestli si vůbec mějí spotky, ty vole. Nice. Ty vole. Kdyby spadnul. Jakou fatku je grifka. Ty vole, to ta hra začíná až teď. No tak to je pecka, ty vole. No, takže to bychom asi teď tady tak nějak ukončili. Jo, pecka, plný procenta. Takže já se s váma loučím, jděte negr vedle mě. Čus! Čau.